V případě, že potkáte po trati modrý krepový papír, tak vás poprosím, abyste trošičku zbystřili, protože takto jsou značené úseky, které jsou velmi technicky náročné. Čau, dobrá štěrka, ty vole. Tak to je punk teda. To je punk. Máras, děkuju pořadatelům, aby chudba 47 km mi tak zvedli náladu. Já jsem se smál, protože já takhle trénuju, jsem tam, že vlezu do lesa a jdu kam jdu. Ty vole, tak to děkuju moc. Ty vole. Jsem nabitý, jak kdyby začínal. Je paráda, že? Je nádhera, ty. Ahoj. Teda který perverzák vymýšlel tenhle ten ruksek? To je dokonalý počasí, dokonalá tráť. Ještě nikdy to nebylo lepší. Tak nám zdejte nějakou historku. Jo! Tak. Jo, jste geniální. Je? Co? Mám další energii, teď to doletím jako chvíle. We'll be right back.
A když to tady byli, říkali, že je úplně šéfe. Parádní, dokonalý. Všichni jsou načiní. Teďka už jo, ráno. Až na ráno. Ten říkal, že to je růza.